čemu je nám smutek? Smutek jako všechny emoce existuje na spektru, můžeme být trochu smutný, anebo můžeme truchlit, a nebo můžeme být někdy mezi tím. Smutek nám pomáhá pustit to, co odešlo z našeho života, to, co jsme ztratili, to, co je jinak. Můžou to být nějaký předměty nebo vztahy, anebo naše vlastní fantázie o tom, kdo jsme nebo kým jsme byli. V našem životě se mění všechno. Mění se počasí, mění se naše identita, mění se prostředí, ve kterém žijeme, mění se lidi, se kterými se setkáváme. Být smutný občas je něco podobného jako dělat si mentální inventuru. Pomáhá nám to přebudovávat to, jak teďka vnímáme sebe, naši realitu a přijímat to, jaký ten svět doopravdy teďka je. Co se snažím říct je, že kdybychom nikdy nebyli smutní, tak se to tam prostě hromadí. Je pak hodně těžký být teď a tady, když nepouštím to, co bylo tam a tenkrát. A k tomu mi pomůže smutek.